Vážení přátelé, jestli kvůli někomu se začal stavět obchvat Frýdku Mísku, tak je to senátor Jiří Carbol, který se mnou za něj bojoval nejenom v České republice, ale i v Bruselu. Absolvovali jsme několik jednání na ministerstvu dopravy, na ŘSD, ale také na Evropské komisi, kde se bojovalo za to, aby vlastně mu zůstala tomuto obchvatu platná povolení takzvaná EIA. A díky tomu, že Jirka opravdu byl velice v této věci aktivní, tak se to podařilo tehdy domluvit s tehdejším předsedou Evropské komise Jeanem Claudem Junckerem. Takže pokud chcete mít opravdu ve vašem obvodě stále velmi aktivního a pracovitého senátora, volte Jirku Carbola. Jirka Carbol vám zařídil obchvat Frýdku Místku.